Mým hostem je dnes primář kardiologického oddělení nemocnice Na Homolce, pan Petr Neužil. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jeden z faktorů je tedy, že tady máme lidi, kteří mají vysoký krevní tlak, což může mít v budoucnu vliv negativní na nějakou srdeční příhodu. Samozřejmě, to je výborný postřeh, protože samozřejmě ta neléčená nebo neoptimálně léčená hypertenze vede k dalším konsekvencím. Jo? Srdeční sval se zbytňuje tím, že ten tlak je neléčený, takže ta svalovina prostě zbytní, takzvaně hypertrofuje. Že? Tím pádem vzniká problém se špatným prokrvením. Že? Ti pacienti mají vyšší riziko cévní mozkové příhody s tím krevním tlakem, takže je to prostě samozřejmě řetězec, který někde musíte načnout a někde musíte zakročit. Já jsem se dívala ještě dál na ta čísla a když se na to podívám, tak počet lidí s nemocemi oběhové soustavy v posledních letech stoupá. Opravdu ta čísla jsou alarmující. V roce 2011 selháním srdce trpělo zhruba 97 tisíc pacientů, kdežto loni už to bylo 122 tisíc pacientů. A to jsou ještě pravděpodobně čísla, která nejsou kompletní, protože ne vždy se to přiřadí prostě k tomu onemocnění. Jo. Ale co je tedy tím důvodem? Samozřejmě jeden z nich může být toto, že jsou to lidé s neléčeným vysokým tlakem a pak se to někde později projeví, ale já měla pocit, že ta společnost je vedená k zdravějšímu životnímu stylu, že lidé více sportují. Podívejte se na prevenci. Neexistuje žádný preventivní program, který by byl skutečně efektivně dotován. Proti srdečním onemocněním. V kardiovaskulární problematice vlastně neexistuje žádný účinný preventivní program. A na druhou stranu, řekněme to takhle, pacient očekává od toho lékaře nebo od toho medicínského týmu nejvyšší výkon. Že? My máme udělat aortokoronální bypass, operaci, můžeme nahradit chlopně, tak je nahradíme, můžeme zavést kardiostimulátor, defibrilátor, já nevím co všechno. A když ten pacient potom je dotázán a řekneme, pane Nováku, vy ale musíte zhubnout, vy nemůžete mít 120 kilo, vy nemůžete mít 150 kilo, vy musíte mít 70 kilo, 80 kilo, vy musíte být v nějaký kondici. Pak ten pacient reaguje jak? Reaguje, ale pane, to nejde, já přece nejím, že jo? Já přece vůbec nejím. Jo? Ale pozor, to není jenom v Čechách, to vůbec není jenom jako český problém. To je celosvětový problém, to je západní civilizace, kde prostě skutečně ty nemocní jsou tak jakoby trošku zlenivělí, že když potom sami oni mají udělat něco pro sebe, samozřejmě je to trošku ještě souvisí to se vzděláním, jo? Tak samozřejmě ty lépe vzdělaní mají trošku lepší apetenci k tomu, ale ani ti inteligenti nemají úplně tu ambici pro sebe udělat ten zásadní krok. A to nemluvím o kouření, jo? Třeba já skutečně jsem velmi tvrdý v tom, že když mám pacienta, který třeba je zaléčený pro akutní infarkt myokardu, fajn, dobře, kouřil jste 30-20 cigaret denně, tak přestanete, fajn. Když ten pacient se dostane zpátky, a děje se to často, na to pracoviště, na to kardiocentrum, a už je po prvním infarktu, přijde s druhým infarktem a kouří pořád, úplně v klidu bych mu to nechal zaplatit. Ať si to prostě zaplatí. Problém je průkaznost, že problém je, že mu to vlastně neprokážete, že on teda nepřestal kouřit, že pro sebe neudělal to maximum, že nezhubnul. Že. Co? Těžko to je prostě, jo. Takže já si myslím, že my se bavíme pořád o tom, jak podpořit nějakou skupinu, že máme energetickou chudobu a nějakou chudobu a samoživitelky, já nevím, co všechno máme. Ale my nemyslíme na to, že ta společnost vlastně by ušetřila velké peníze tím, že by ty preventivní programy byly účinné, a oni nejsou účinné. Vy jste říkal, že vlastně ten program nejen, že není účinný, ale že úplně chybí. Ano, není účinný, protože není. To je skvělý, tak to je opravdu status ideál. Ale zeptám se takovou závodnou otázku, a kdo si myslíte, že by měl vytvořit a aplikovat tento ideálně účinný, ale aspoň vůbec nějaký preventivní program? Já si myslím, že politici by neměli politikařit a měli by dělat profesionální politiku. A protože my máme v té politice zapojeno poměrně hodně amatérů, tak si myslím, že to je ta odpověď. Jo. Já jsem
velkým příznivcem profesionality. Když vidím profíka, který něco umí, jak, a to může být sportovec, to může být podnikatel, to může být technolog, to může být prostě chemik, že, v různých jiných oborech, tak já vždycky mám obdiv k tomu člověku, no, protože ten člověk opravdu vždycky reprezentuje nějakou osobnost. Ty lidi nemají mindrák většinou, nemají nějaký pocit méněcenosti a jsou sami se sebou srovnaní. Jo. To je docela důležitá věc. Já si myslím, že se i na politiku je možno dívat jako na obor, na profesionální, řekl, odbornou problematiku. Vemte si, kolik máte politologů, vystudovaných sociologů. Jo? Těch komentátorů v těch televizích je spousta, že? Kteří komentují a aktivují se při těch volbách, různě potom povídají. Ale těch profesionálně laděných politiků, kteří mají ten background, který mají tu zásobu, tu skupinu, ten tým, kteří opravdu jsou potom schopni efektivně něco nastavit. A bohužel ten preventivní program neřeší čtyřleté období. My máme bohužel limit, že ta naše politika je ovlivněná těmi 4 lety toho volebního období. A preventivní program se staví na desítky let. Jo. Takže je potřeba mít určitý konsenzus, že něco prostě má fungovat a že nezávisle na tom, jak ta vláda je nastavená, tak ty odborníci mají garantovat to, že i ty ostatní politici z těch různých dalších stran, které přijdou teprve, jo, ten program prostě budou podporovat. A já si myslím, že jako společnost si musíme vytvořit nějaké priority, musíme si vytvořit nějakou strategii rozvoje. A co vlastně chceme? Tak chceme mít asi zdravou společnost. A chceme, aby jsme byli zdraví, abychom se jakoby v kvalitním, jak jsem říkal, v kvalitním stavu dožívali vyššího věku a je potřeba pro to udělat maximum. Tak ono jsou to spojené nádoby, že? Protože pokud budeme mít zdravější společnost, budou ty lidé produktivnější, odvádět vyšší daně a nebudeme mít takové výdaje na zdravotnictví. Ale zeptám se za vaši poměrně dlouhou kariéru ve zdravotnictví. Ne, vůbec zkušený, jste velmi zkušený, já bych to pojmenovala jinak. Ale za vaši poměrně dlouhou kariéru ve zdravotnictví už jste měl možnost pozorovat, jak se těch pár čtyřletek, řekněme, vystřídalo. Zaregistroval jste někde nějakou snahu o koncepční přístup k této problematice, k vytváření toho, existuje vůbec aspoň nějaký zárodek? Já myslím, že třeba to, co se udělalo právě v kardiologii, vlastně během 90. let, si pořád perzekují ty 90. leta, že byli sami tuneláři a nevím co všechno, ale co se povedlo jakoby v kardiovaskulárním systému léčby, je úžasné, protože jsme byli schopni vytvořit systém velmi efektivních kardiovaskulárních center, kde na zelené louce vyrostly zařízení, které vůbec neexistovaly. V Liberci nebyla kardiologie, v Ústí nebyla kardiologie, v Českých Budějovicích nebyla kardiologie. Kardiologie, co já pamatuju, tak byl IKEM, pak byl Hradec Králové a pak Brno. Nebylo nic. Máte třeba příklad toho, že v Českých Budějovicích nejenom, že vznikla kardiologie, ale vznikla kardiochirurgie na Zelené Louce, Ústí nad Labem. Teďko nejčerstvější příklad kardiochirurgie, která tam ještě před 3 rokama nebyla. Takže já si myslím, že to, že jsme emancipováni v tom, že ta populace skutečně je pokryta, nebo to teritorium té naší země je pokryto tak, aby ta dostupnost té kardiovaskulární léčby byla co nejlepší. To je splněno a to je politické rozhodnutí. Takže já si myslím, já vůbec nevím, kdo to zařídil, kdo to udělal. Já myslím, že se v tom angažoval hodně profesor Pirk a ještě další, ale samozřejmě i celá ta tehdejší garnitura kardiologické společnosti. Česká kardiologická společnost má velkou tradici a myslím, že je velmi efektivní. Obecně, že pořád jsme velmi, jakoby, velmi aktivní, tak já si myslím, že to je velmi dobrý příklad toho, jak se něco dělá dobře. Je potřeba si ukazovat taky někdy příklady, jak se něco taky dělá dobře. A my nesmíme být tak úplně depresivní. Já bych řekl, že byť nesystémově, nebo nesystémovými opatřeními, že my přece jenom žijeme zdraví, dožíváme si vyššího věku. Že? Máme nižší hladiny cholesterolu přece jenom. Takže já bych
tam vypíchl ta pozitiva, ale co, o čem jsem mluvil, že jsme to nedosáhli nějakou cílenou masivní preventivní léčbou, no, použitím preventivních prostředků. Já tak z toho čtu, že ono, tohle ano, ty nemocnice vznikly, ta oddělení, to samozřejmě je skvělá věc. Na druhou stranu, kdyby to tak nebylo, tak už bych si říkala opravdu, že jsme někde zaostali. Jo? Takže já to beru jako úspěch, ale samozřejmě podle mě to řeší pořád tu sanaci toho problému. Ale my jsme předtím hovořili o programu preventivním, který by řešil tu prevenci, aby potom nebylo potřeba třeba tolik těch lékařů, tolik těch nemocnic při sanaci toho problému, který následně vznikne. Takže moje otázka spíš směřovala k tomu, jestli vzniknul na vládní úrovni nějaký program, který by plošně, jo, no je to spíš asi komunikační záležitost, předpokládám, jak ty lidi informovat, jak držet tu prevenci, jak zdravě jíst, jak cvičit. Já myslím, že musí vždycky jít, já neumím udělat nějaká systémová rozhodnutí, protože nejsem politik, takže bych toto trošku jako bych z toho utekl. A na druhou stranu je potřeba, když se bavíme o interakci, je potřeba skutečně do těch lidí hodně jít. Jo? Je potřeba jim bušit do hlavy, jaké jsou principy, aby ty principy pochopili, aby ty principy si vzali za své. Prostě bohužel máme nějaké návyky a ty návyky někdy nejsou vhodné, nejsou optimální a je potřeba se adaptovat. Prostě celý ten vývoj lidstva je procesem adaptace, tak já bych v tomhletom nebyl revoluční, abych v tom byl evoluční a myslím si, že se k tomu musíme propracovat. Takže opustil bych otázku politiky, protože fakt tomu nerozumím, jak se to má dělat, kdybych tomu rozuměl, jak se má udělat, tak bych asi nedělal to, co dělám. Ale to, co umím třeba já, je, že z té nuly nějakého základního principu, konceptu, jakéhosi drátu, vodiče, přístroje, něco, tak si myslím, že umím investovat ten intelekt a ten můj um, třeba nebo ty znalosti, k tomu, aby z něčeho z nuly, z toho bodu A nebo z bodu nula, vzniklo něco, co se dá posléze použít u člověka. Ale jak se má nastavit nějaký systém na to, aby se lépe léčila hypertenze v celé populaci a jak nastavit ty preventivní programy, to zase úplně neumím. Takže to bych nechal jiný. Rozumím, rozumím. Odbočme tedy od politiky a já bych se tady podíval ještě na jedno číslo, které mě docela zaujalo. Zde se píše, a tím zdrojem je Česká kardiologická společnost, že na 450 tisíc podle odhadů postihne srdeční selhání v roce 2030 a to mimo jiné i kvůli ekonomické krizi. My jsme skloňovali faktory jako cvičení, zdravá životospráva a tak dále. Co si myslíte o tomhletom, této predikci? Já na to asi nebudu mít žádný názor, protože nedokážu si představit, co bude za ekonomickou krizi. Já nejsem, teda jak jsme trošku načli tu otázku té politiky a současné politiky, tak já bych řekl, že nezdílím ten názor, že se máme nějak špatně, že prožíváme nějakou kritickou ekonomickou krizi. Jestli ještě přijde něco horšího, než máme v současné době, nevím. Nedokážu to nějak predikovat, ale předpovědět, ale já si myslím, že pokud bychom se trošku zkulturnili v tom našem vztahu k práci, a řeknu to úplně natvrdo, já si myslím, že třeba ta covidová doba nás odnaučila pracovat, jo? Takže já uteču z té otázky 450 tisíc selhaných v roce 2030 a docela bych chtěl jako trošku se dotknout problému, který jako já vnímám jako velmi zásadně, a to, že naše společnost a v českém prostředí se to prokázalo v poslední době velmi, a to, že ten jakoby nárůst nebo ta epidemiologická situace s covidem spojená nás trošku odnaučila pracovat. A to je bohužel trend, kdy třeba já vidím, že když budu mluvit s nějakým mladým absolventem čehosi, tak a nemluvím jenom o medicíně, tak ti absolventi se dneska ptají nejenom na to, a vůbec se neptají vlastně na peníze, jako budu mít příjem, jo. Ptají se, jaké budu mít volno, jo. Kolik budu mít přestávek, řeší se přestávky na jídlo. Prostě já jsem vyrostl v době, kdy po roce 89 jsem prostě jsem přivítal úžasnou možnost se realizovat. Jo. Já
ta realizace, ta seberealizace, to byl ten hlací motor nás všech a ta česká krajlická společnost. Já si myslím, že ty moji souputníci, že to je vlastně předobraz toho, proč jsme vlastně v tom stavu, v jakém jsme, protože jsme se nikdy neptali, jaké máme peníze a co za to dostaneme a co kde bude. A bohužel takový ten moment, kdy skutečně dáváte nejdřív jako podmínku toho, že něco prostě musíte mít prostě příjem a bude takový dovolený a tak dále, tak já si myslím, že to je ten krok právě k té, ta neproduktivnost té společnosti je bohužel si myslím tím průvodním jevem té krize. Takže já bych byl trošku souhlasen s Baťou, který vlastně dokonce v 30. letech řekl, že vlastně krize neexistuje, existuje pouze ústup od morálních hodnot a já bych řekl, že to prožíváme teďko. Já vám moc děkuji za rozhovor, pane Neužil. Tak já moc děkuji taky za pozvání a bylo to velmi příjemné. Děkuji.